Dobrý den, dnes si ukážeme, jak vlastními silami zvládnout bolest nebo neschopnost upažení ramene, čili toho pohybu, kdy chcete to rameno zvednout takhle do boku. Principiálně se jedná o tři možné problémy. Celé rameno zhora je kryto deltovým svalem a mohou tam být výrazné trigger pointy, spoušťové body, které jsou tady vlastně nad úrovní té deltoidní nebo subdeltoidní burzy, čili tíhového váčku, a týká se to samozřejmě i spoušťových bodů, který je v dlouhé hlavě bicepsu, respektive jeho úponu na tu pažní kost, a vnější hlavě tricepsu, zase toho úponu. Když zvedáte rameno a ta elevace není schopná ji provést nad úroveň několika desítek stupňů, prostě nejste schopni vůbec zvednout to rameno, nebo vás to skutečně přitom bolí, tak je jednoduché skutečně tu ruku úplně uvolnit, dát si do klína a pohmatem palpačně zjistit, jestli tady se náhodou nenacházejí nějaké bolestivé body. Pak, když se tam ty bolestivé body nacházejí, no tak samozřejmě je potřeba je ošetřit. A ty boli samozřejmě zjistit okamžitě, protože když na to zatlačíte, tak to prostě bolí. Najdu si ten bolestivý bod a buď to jsem schopen vlastním působením prstu do toho zatlačit, ono to opravdu je bolestivé, jak vidíte i z výrazu mé tváře, a konstantním tlakem nebo takovým mírným krouživým pohybem mohu ten bolavý bod uvolnit. Když na to nemám dost síly, tak můžu udělat konstantní tlak a u toho ještě lehce takhle začít hýbat tou rukou, a tou mobilizací té ruky se vám vlastně podaří to, že ten sval a ten úpon, který se pod tím prstem, který současně a soustavně tlačí, začne lépe uvolňovat. Jakmile uvolním ten bod, přestane to bolet, tak si najdu vlastně další ty body a zase zatlačím. Když je to na té straně té dlouhé hlavy toho bicepsu plus samozřejmě jeho úponu, tak se to docela dobře dělá palcem. Čili palcem si do toho můžu takhle chytnout, prsty se chytnu kolem tricepsu a mohu si uvolnit ten daný spoušťový bod. Když budu ošetřovat triceps, pak je to jednoduché, z těch prstů dělám takový háček, zatáhnu vlastně nebo zatlačím na ten bolavý bod a zase tou mobilizací lehkou uvolním ten spoušťový bod. Pak je samozřejmě ještě další možnost, jakým způsobem to vyřešit. Vezmete tenisák přiložíte na to bolavé místečko a o ten tenisák se opřete o zeď a tlačíte konstantně bez jakéhokoliv pohybu, jenom stacionárním tlakem na ten spoušťový bod. Nejdřív ta bolest bude kulminovat, pak ustoupí a je to vyřešeno. Po tomto ošetření je vždycky důležité tou rukou pořádně otřepat, vytřepat. Dojde tam vlastně k nějaké vlně, která projde tím svalem, tím svalovými vlákny a uvolní jakýkoliv ještě zbytkovou tenzi v tom svalu. Jakmile to ošetříte, samozřejmě to rameno bude trošku zmožděné, bude bolavé, ale jestliže to byly ty spoušťové body, které nám znemožňovaly buď to elevovat to rameno, anebo přímo způsobovaly tu bolest, no tak samozřejmě ta bolest je pryč a ten pohyb ramena je zcela volný. Tímto způsobem jste schopni sami vyřešit tuto poměrně nepříjemnou, ale velmi obecnou a známou bolest ramenního vlastně toho systému, a jste schopni to udělat během několika tím málo minut. Když takové ošetření provedete, je dobré nechat to 1-2 dny být, necvičit, relaxovat, nechat, ať se ten sval, úpony, vazy a šlachy zregenerují, a sami uvidíte, že v průběhu těch několika jednoho až dvou dnů se stav toho ramena výrazně zlepší a vy můžete opět svobodně a bezbolestně hýbat ramenem. Tímto způsobem jste schopni se sami ošetřit. Já vám držím palce, ať vám tento postup jde dobře, ať vás bolest odejde od vás, ať vás to přestane bolet. Držím palce, ať jste schopni co nejvíce bolesti takto vyřešit, a hlavně nezapomeňte, že normální je žít bez bolestí. Mějte se hezky.